Dnes jsem se zbudil u takové zátoky na poloostrůvku Otago Peninsula a ukážu vám, jak může vypadat takové ráno člověka, jako jsem já, člověka, který projíždí Nový Zéland křížem krážem a spí v autě. A jdu dolů se podívat za klukama. Můžu říct, že je tady o dost teplej než na horách, odkud jsem odjížděl. Když jsem naposledy spal v Glenorchy, tak tam bylo minus 3 a měl jsem zevnitř namrzlé okna, tak to byl maraz. Je 10 hodin ráno, já se blížím tady dolů na pláž a doufám, že je uvidím. Good morning. Tady za mnou je ještě jeden. Mám novou kamerku, je to kompakt od Canonu a na tuhle jsem se hodně těšil, protože umí vychytávky, co jsem třeba na GoPro nemohl dělat, to znamená je dobrá třeba ve špatném osvětlení, má zoom a další vychytávky, takže doufám, že se s tím co nejrychleji naučím a potěším oko i náročnějšího diváka. Tam přede mnou jsou ještě dva a ti jsou z hůru, zrovna si hrají. Jsou macci. Jestli může mít 200, 300 kilo. Ten vlevo. Pardon. Oh. Jak vidíte, lachtání se lidi nebojí. Takže jsem zkusil jít trošku blíž, asi na 3-4 metry. Ale ten macek už mě zpozoroval a jako jde s něho dost respekt. Další si tady hraje ve vodě. Vypadá, že je nějaký menší. To vypadá na tuleně. Tak si tuleň nebo lachtan? Ty bude určitě tuleň. Tuleňu! Musí si člověk dát trochu bacha. Zdejší hoši jsou dost ostří. Thank you.
jsou tady lachtani, albatrosy, tučňáci, tak doufám, že konečně nějakého uvidím. No a taky se půjdu podívat do města. Tak až jsem u místního hradu, jsem se tady přišel kouknout a abych pravdu řekl, odvařený z toho nejsem. Zaplatil jsem $17 za vstup do botanických zahrad. No, až jsem zvyklý na něco jiného z Evropy. Byl jsem celkem vyplašený včera, když jsem tady přijel. Po dlouhé době opět v civilizaci, všude plno aut, lidí, dva jízdní pruhy v jednom směru, wow. A přitom to je pouze 130 tisícové město. A pro zajímavost, Dunedin ve skotské galeštině znamená Edinburgh. A tohle je nejprudší ulice na světě. No, včera pršelo, takže jsem tučňáky zase neviděl. Tak jsem se byl sem podívat do města po obchodech. No, ale nic moc se mi tam teda nelíbilo. Londýn to není, to ne. Jinak tučňáky lze vidět po západu slunce, kdy se vracejí z moře zpátky domů z lovu. Což jsem taky nejdřív nevěděl a pláže jsem navštěvoval přes den. Takže to je možná hlavní důvod, proč jsem zatím žádnou neviděl. Žádné pláže, kde by tučňáci mohli hnízdit, jsem tady nenašel. Všechno je to oplocené a je to jenom pro placené tury.
čekáme. It's them, right? So yeah, you can hear the noise. Them, yeah. They're very, very noisy. Yeah, they are. Definitely. S krásným poloostrůvkem Otago Peninsula a Dunedinem jsem se dneska rozloučil a pokračuju dále směrem po východním pobřeží jižního ostrova. No, v noci nám pršelo, měl jsem v plánu se jít podívat na takové koule na pláži Moeraki Beach. No a vidět to za svítání, ale jak říkám, v noci pršelo. A tak jsem to odložil a teďka jsem se zastavil v takovém zajímavém místě, jmenuje se to Shack Point. Jinak kamerka je super, jsem hodně spokojený. Jo, jak jsem byl třeba se dívat na ty tučňáky a on byl daleko, tak jsem si to přiblížil a měl jsem ho krásně na displeji a i ostatní lidi se mě ptali, co to má za dělo, jakže to má tak dobrý zoom, to můj foťák neumí. Takže jsem měl radost a je to fakt super věcička. No nic, jdeme na ty tuleně. Lachtany jsem viděl, Dunedinu, tak jsem zvědavý na ty tuleně, měl by být menší. Tady jsem zjistil, že je takové místo, kde se nachází, takže musí tam mrknout. Tyjo, to mají dobré tady. A jsou tady. Tady dole je hned jeden. A je menší než ten lachtan. Jeden se tady válí dole. A tady ještě na takovém útesu, kolik jich tady máme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Dostali s tím osm, takže osm tuleňů je tady. Pěkné místo. Zkusím se jít podívat ještě trošku dolů. Jestli mě odežene nebo uteče. A vypadá jinak, no, než ten lachtan. Má takový špičatý nos, jakby.
savci. Hello. How are you? Super. To máme lachtany, tušňáky, tuleně. No jak vidíte, poprchává dneska počasí nic moc. Právě i proto se přesouvám dále a nechci se více zdržovat na jednom místě a čekat, až to přestane. No a jedu se podívat ještě na tu pláž, na ty koule. A je to tady, záhadné kamenné koule. Tak to byl East Coast, jeho východní pobřeží jižního ostrova, plné mořského života. Já jsem si to moc užil a vidět tak nádherné zvířata ve volné přírodě byl opravdu silný zážitek. A jestli se vám video líbilo, klikněte na odběr a podpořte moji další tvorbu a těšte se na další věci z Nového Zélandu. Mějte se krásně!